101 dalmatinů, Pongo nesi noty. Tak nevím, co si počneme, řekl jednou ročer své manželce Anitě. Máme tolik štěnat, která musíme krmit a já nemám žádnou písničku, kterou bych mohl prodat. Nedělej si starosti, utěšovala ho Anita. Však ty nějakou brzo vymyslíš. To jsem rád, že mi věříš, řekl Roger. Protože nemám ani notu, jen hromadu pomačkaného papíru. Nevzdávej to, řekla mu Anita. Já vím, že to dokážeš. Když Anita odešla, Pongo pozoroval svého pána, jak nervózně přechází kolem klavíru. Pongo, kamaráde můj, napsal jsem za 10 dní 10 písniček, ale žádná za nic nestojí. Postěžoval si Roger a ukázal na odpadkový koš přetékající papírem. Co mám dělat? Pongo by mu rád pomohl, ale nevěděl jak. Toho večera vyprávil Pongo Perditě o Rogerových trampotách. Seděli uprostřed obývacího pokoje, obklopeni svými štěňátky. Roger sice napsal 10 písniček, vysvětloval, ale myslí si, že žádná za nic nestojí. Ale já vím, že jsou dobré. Slyšel jsem, jak je hraje. Věř mi, jako skladatelův pes mám ucho na hity. Ty leží nahoře v koši a Roger o tom neví. Perdita se zamyslela. Znáš cestu k jeho hudebnímu vydavateli? Zeptala se. Pongo kývl. Šel jsem tam s ním na procházku nejméně 10krát. Myslím, že bys tam měl noty přinést sám, navrhla Perdita. Když Roger s Anitou večer usnuli, Pongo se vplížil do pracovny a vyndal z koše všechny noty. Potom se nenápadně vykradl z domu, odnesl noty do kanceláře vydavatelství a podstrčil všechny notové záznamy pod dveře. Pak se vrátil domů. Druhého dne zazvonil telefon. Roger zvedl sluchátko. Cože jste? Řekl Roger do telefonu. Vy jste? Ale jak jste? Aha, ale a tak děkuji. Opravdu moc děkuji. Anita k němu přiběhla. Co se stalo? Volá můj hudební vydavatel, řekl Roger. Prý chce koupit všech mých 10 písniček. Všech 10? Vykřikla Anita. Já myslela, že jsi nenapsal ještě ani jednu. Roger se nechápavě poškrábal na hlavě. Taky si myslím. Jak se to tedy mohlo stát? Perdita se podívala na Ponga a zaštěkala. Její muž se vyznal v notách a uměl je odnést Rogerovu vydavateli přímo pod nos.